Zdravím všechny diváky a divačky u našeho Skyblocku a se mnou tedy Paulí. Čuste? A co to, Paulí, stavíš? Na pumpkiny, prostě jako, víš co, farmičky. No a vidíte, že jsme si tady něco udělali, máme 28 mrkví. Ugie. Hej, už nemáme žádnou hlínu. Já vím. No tak proč tam teda stavěl, to je hnusný teďka. Tak, A písek tam nedávej. to je jasný, že ne. Taky jsou stačí. Máš nějaký sazeničky? 9. Tak pozor. Ne, ale tady už to nedávej, jo? To nahač mám takové. Máš ještě nějaký sazenice? Jo, 2. Tak je sem ještě dej, tady ještě jednu sazenici. Co tam jako bude? Farmičky. A jako na co takové malý? Hele, musí tam být jako dveře, tak co děláš? Ne, co děláš? Tady musí být dveře, ne? Použij tady takhle, sorry. Voda a takhle hlína, ne? Já potřebuju, hele, máme bounily. Vím. Tak já udělám strom. O, strom. Nech mi to dřevo, já ho potřebuju. On nějaký ti samozřejmě dám. Jo, a teďka jsme zjistili, že jste nám dali like. Děkujem. Jste hodný. Aspoň vidíme, že se na nás koukáte. Ten odběr by taky mohl by být. No jestli chceš, tak tady máš ještě 2 kousky tohohle dřeva. Jo, to mi bude stačit pořadím. Prosím tě, kde můžu si udělat tamto? Co? Nevíš, kde jsem si mohl udělat tamto nekročno vody? Třeba tady? Já nevím, ale jak to chceš udělat, když nemáme ani led. Já mám. Ty máš 1 led? Ne, já mám 2. Ty máš 2 ledy. No. To je super. Tak pořadím to dáme tady ten generátor, jo? No. Tak ale ten plot znič, mně se tam nelíbí. Tak ho tam o tamto dej pryč. Jenom budeme mít také u baráků. O, a počkej. Ale počkej, ta voda poteče. Já vím. To nevadí stejně, aspoň. Ne, sebral jsem ho. Je tam ten plot. Wow. Mám 4 ploty. Dobrý. Taky to může být. Ale tady bych to dřevo také uhnul, aby to bylo jako... Umíš dvojitou? Co? Tam tu, víš co? Koblu? No. Ne. Nemáš asi hlínu, co? Ne. Nevadí, já si to udělám. A jak to chceš udělat? Kolik máš hlíny? Hoď mi nějaký dřevo. Já mám jenom 7 kousků tohodle. To mi stačí. Nepovedlo. A na co chceš hlínu? A na co chceš hlínu? Čekaj. Hlínu potřebujeme přeci na tohle, ne? Já jsem umřel. A už musím se zpívat. Mám se to, jestli nám někdo nedá něco. Chci dát ohňostroj.
No taky udělal ohňostroj. Já mám se jako zeptat, jestli by nám nedal hlínu. To taky, ale nemáš ještě dřevo? Ale máš tady bounýho, jestli chceš, tak tady máš takové bounýho. No, Jdi se týka spawn. Šary. Co chceš od něj? Ne, on mě zabíjí. A jsem mrtvej. Mám zase svý věci. Jerry. Já, on mě zabíjí. Tak. Tak. Jestli tam myslím, že na nějakou hlínu. O, nemusíš. Tak. Mě tam chtěli zabít, já hořím. Umřel jsem šulením. Ty vole, já teď pořád kvůli nim budu umírat, jen do vody. Čau. Hodíš mi prosím ty bounýly. Máš všechno, víš, jde. Nebeně. Ty kráso. Ty kráso. Co? Ty stromy vyrostly. O, Ty jsi umřel. jo. A co jsi měl u sebe? Jedno dřevo. A zachránil jsi ho. Ne asi. No já tady mám takovou díru, víš, jak já je potřeba zadělat. Dobrý, mám to. Nechceš pomoct to stěžit? Ne, ani ne. A vyrost nám tady creeper strom. No co? Paulí, No, jak už dlouho natáčíme? nevím. To asi ani moc ještě dlouho nebude, ne? Snad ne. Tak ještě 2 minuty. A my se omlouváme, promiňte, my třeba přitáhneme video. Jo, tak my musíme tam to pak zase oznovat dělat, protože pak nejde to na YouTube. Tak pak se omlouváme, my to uděláme blbě, tak abyste to pak neříkali, jak to, že máme už tady věci, jo. Tak abyste to už věděli. Já mám 3 sazenice, další, tady 3, takhle zasadím. Dřevo. Potřebuju dřevo. Kolik už máš té hlíny? Co? Kolik už máš té hlíny? Žádnou. Za co jsi to vypotřeboval? Ne, já ji máme vlastně bedně. Bedně. Už máme, ještě tam je 7 hlíny, jestli chceš. Kde? Bedně. A jo, máme 20 hlíny už. Super. A to nám bude stačit? Zatím jo. No, ale fakt nám to bude stačit. Jo, a co jsme vám říct? Co jsem vlastně chtěl teďka říct? Já jsem úplně zapomněl.
Tak vidíte, nemáme ani tady diváky na tom serveru. To jsou šuliní. O, a ještě mám tady nadávaj. Nic z toho... Ježiš, já uhasil lávu. Máš nějaký kyblík s lávou? Jo? Já si ho beru, já jsem mě uhasil. Za to vážně sorry. To není tam ten. Takže s tím už nic nedělejte, babče. Já jsem s tím dělal tohle. Jakože jenom ze dřeva už. Ne, to nedávej ze dřeva. Proč? Ne, ty bude hořet. A jo, no, to mě nenapadlo. Tak počkej, kobl uděláme. Ne, spíš to hlíno. Ne, hlínu zbytečně plejtváme. No, tak to dej. A kde je cobblestone? My tam máme. Jo, tady na. Tady, já mám u sebe. Bum, Hej, ty máš tam to? bum. Co? Ty máš baunilly? Tak mě hoď A všechny. už jenom 6. To je jenom, hoď mě. No. Hej, tak neukončíme to už. Hej, Jo, tak klidně, tak to aspoň ukončíme tam, pojď zavřít za mnou. počkej. Máme 34 hlíny. Podej k nám. Je F5, aby diváci viděli to. Tak čekej, kde seš? Tady ty blbečku. Tak pojď sem. No, takže to už asi diváci bude konec, takže čus. Čus.